Malostranské náměstí prochází postupnou, ale zásadní proměnou. Zmizí odsud většina parkovacích míst a omezena bude i doprava v horní části náměstí. Zvětší se naopak pěší zóna. Přibydou třeba lavičky nebo kašna. Cílem revitalizace Malostranského náměstí je zásadně zlepšit podmínky pro chodce a bezmotorovou dopravu obecně, protože množství chodců, které tam chodí, je opravdu velké, jak turisti, tak pražané. Rekonstrukce by měla přinést především dopravní sklidnění prostoru náměstí a jednoznačnou preferenci chodců. V části náměstí vznikne sklidněná zóna s vozovkou výškově navazující na plochu náměstí a dále je plánováno rozšíření chodníků a celkově více prostorů pro pěší, což souvisí i s redukcí parkovacích stání. Tady ten návrh se mně líbí, když by byl rád, kdyby tady figurovala socha Radeckýho. No tak vždycky je teda lepší, když je tady míň aut, no ale zase, co tady ty rezidenti, co tady bydlej, kam ty auta mají dávat? Změnu to potřebuje a ty opravy tam jsou nějaký důležitý, ale je to trochu komplikace teďko, no. Prvními úpravami prochází centrum Malé Strany už teď a kvůli rozsáhlým opravám kolejí tudy v současné době nejezdí tramvaje. Až se tramvaj vrátí na své místo, koleje budou uloženy už v nové dlažbě, kterou nám vybrali památkáři s architektem, který má na starosti rekonstrukci Malostranského náměstí. Je to nažloutlá žula z Dolní Březinky a je to vlastně velmi kvalitní kámen, který pak bude po celé ploše náměstí. Podle náměstkyně primátorky hlavního města Prahy by celková rekonstrukce mohla být hotová zhruba do 2 let. Rámcový rozpočet by se měl pohybovat kolem 100 milionů korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha.